Hradec a Litvínov může začít. Lodní Buly vyhrávají domácí a okamžitě se puk dostává za brankáře Novotného. Příležitosti, ale tváří tvář Tomkovi selhal. Posledních 20 sekund přesilové hry 5-4. Blaine. Znovu střelecký pokus a tohle už vypadá dobře, úvodní gol tohoto utkání. 0-1. Aleš Jergl ukazuje, že předsezónní forma se ho drží i na začátku nového ročníku. Žený kotouč a ducha přítomnost Aleše Jergla, 30letý útočník. A rodák skromně říže je Čučmen. Polášek na hození za Novotného, u první Pekař. A tady je prostor pro Poláška, Polášek, střela na vzdálenější tyč a je vyrovnáno. 1-1, Michal Gut. Skvělé postavení a dorazil střelu Novice dresu Litvínova Adama Poláška za bezmocného Filipa Novotného. 7 minut a 9 sekund před koncem první třetiny je tak srovnáno. Na zimním stadionu Ivana Hlinky se hraje nerozhodně 1-1. Sukel, Zíle. Sukel a gól! 2-1! Ještě jednou celá situace. Dobrá souhra a velmi rychlá, svižná střela Matuše Sukela. Matuš Sukel si v minulém ročníku připsal v 15 zápasech celkem 6 gólů a 4 asistence. Velmi produktivní. On většinu sezóny vynechal z důvodu zranění, které utrpěl na začátku roku. Vynosti vynikající, tvrdá, ale čistá hra. Teď situace 2-1 na druhé straně. Ještě Čučmen z druhé vlny. Čučmen a 3-1. České soutěži. Rodák z Londonu v Ontariu, který zaznamenal i 15 zápasů v NHL. Zatím v minulé sezóně připsal 7 asistencí, 8 z playoff a teď se konečně raduje ze střeleného gólu. Tomek nevěděl, kde je kotouč. A tohle Ondřej Kaše, který možná může rozhodnout. Ondřej Kaše do prázdné branky. 4-1. Hradečtí to zkoušeli v 6 bruslařích poli s odkrytou brankou při vlastním přesilovce, ale nakonec odražený kotouč, ducha přítomnost a hlavně i skvělé ruce a technika hole. V podání útočníka Ondřeje Kašeho, 28letý borec, si tak připisuje svou úvodní branku v tomto ročníku. I 2 minuty třetí třetiny, pokud se nestane nic závažného, možná i celého utkání. Velmi dobře teď Pour, který si nabrusil do slotu. Pour a snižuje! 2-4 z pohledu Hradce Králové. První gól Jakuba Poura v novém působišti. Tento skóruje proti Litvínovu po druhé v řadě, protože Jakub Pour střelil i poslední branku plzeňského celku v minulém ročníku v třetí, ale zmar dnešního utkání pro útočníka Dmovského byl vidět i v poslední akci. Litvínov na úvod nového ročníku Tip Sport Extraligy ledního hokeje na domácím zimním stadionu Ivana Hlinky poráží hradecký Mountfield poměru 4-2. Velká radost pro domácí ochozy, skvělý výkon brankáře Matěje Tomka.